a Kamala, o caso que eles acabaram de ver. Jesus Mario! Kamala, jak si ukázkal s raketometem, který patří k originálnímu. OK, takže já vás tímto výbuchem zdravím a tou kostrou a my se vrneme do další části, která se jmenuje ukázka doplňků do Ingress modu, že by. Když mě to nevíte, ale už bylo první video, takže to asi musíte vědět, ne? Ne, výborně. Takže my se vrhneme. Dneska se vrhneme ukázku. Moment. A já jsem nechtěl. Moment, jenom do trošičku. OK, tak jsem to nějak spravil, ale nevím, jako jestli. Teda. Já jsem chtěl původně udělat ten mor, protože tady koukám, že je jich víc. Máme tady morpy, to znamená, že jsou takové postavy, do kterých si můžeme převtělit. A například to třeba z Half-Life a pak si můžete stanout třeba Five Nights at Freddy's a takovýhle kraviny. A my to teď teda budeme se podívat na to všechno, co tady je, takže má to tři kategorie: Half-Life, Fun Morp a Jake, tuto nevím, co tady dělá, mělo byste tam být jenom jednou. A jsem původně chtěl teda udělat ještě FNAF, ale jsem se rozhodl, že to udělám až někdy jindy. Takže první, co tady máme v Half-Life, je Advis. Okay. Co to je? Okay, takže dáme si nějaký NPCčku, nějaký, který bude takový třeba. Říkám, že to... Co to dělá? Jo, ono to... Jsem tady trošičku pitom, jak jsem to tady... Takže tohle to zabíjí, koukám. To nám teda zabíjí, ok, takže to je první. A koukám, že jaký je to druh. Jo, to je ten kombajn. Jo, a tady je to kombajn, že po nás ty kombajny půjde. Tady myslím, jo. Výborně, tak další je... Anti. Ten malý parchán. Jaký ten z Alien Half-Life. Tak už je v pohodě lítat, že jo, pohoda. By to mělo být i tak, že když si dáme tyhle ty, tohle. Jo, tak on nepůjde po nás. Jo. Po nás nepůjde, prostě nepůjde do řeči, tak tohle to je zase ten zombie a když po něj dáme, tak ten půjde. To je blbý, ale prostě na lidi, tak budu rogat na vejmě. Tak vidíte, když chci se zarazit, to je zombíka. Tohle je teda první, to je teda ten alien, pak Antilongar. To je nějaký takový ten velký boss, předpokládám, to je nějaký ten datem. Au! Tak pojď. Au! Tak pojď, jde do skoku. Ok, no tak to je vidět, tak co ten datem? Taky. Taky. Takže ok, takže tohle je nějaký samotář, předpokládám, ale... Ty ne, já teď ještě zkusíme ten rozběh. Hej, hej. Tak asi neběhá, no. OK. Další, co tady máme, je Barnacle. You need to be looking at the ceiling to use it. Aha, to je jiný. Takže ten asi nepůjde, koukám. Takže rovnou se přesuneme tomuhle tomu City Scanner. Vážně. To je vážně jediný, co to dělá, že to jakoby fotí, jo, a tohle to je prostě taková. Voda. Nějak to neobliduje, takže jsou ty. Já to prostě ukazuju, abyste věděli, že jo. Love Scanner.
pracuje. Sakra. Spojovat. Jaký svět. Sakra, to jsou jiny. Sakra. Nějaký mini, to tady nebylo dřív. Ani, tady je nějaký, tady se točíš nějaký nový teďka, že to se pozmění a teď co sakra, co to je? Hop. Akorát to teda pěkně udělaný, akorát je teda trošičku problém, že to je větší než on, ta mina. OK. Rebel, tak s vámi. Au. Au, ne, mě nestřílej. Ne, prosím. Tak já jsem chcípnul, ale je to vidět, že tohle to je teda nějaká mina. Že to je mina? Odbuchné miny. Necháme si tady takhle, tak. Tady necháme. To bylo teda nějaké mine, nějaké mine, a to je dobré docela. Kombajn kamera. Kde bude, takže dropship. Jako, já Half-Life znám, jo, ale to je takový strašně... Dá to něco. Kde má hrnečka? Dobře, tak už se přesouváme k postavám, nějaký voják, YM. Takže tady má kuličku. Máš metalníkem. Nic, ok. Gčko, máš něco? Ne, Fko. Ok, můžeme házet granáty, můžeme střílet a... Kde jste? To je takový to, ale jako je to dobře udělaný, myslím ty morpové jako. Když se podívám na settings. Jo, ale to je takový blbý, že se můžete hrát za ně první osobě a tam je vidět ta hlava, bohužel. To je... To se nezatekla. To je naše. Pak nejsou, takže jdeme Liadron. Co to sakra? Cože? Co to je? Nějaký droník. Co dělá to bohu? OK. To chcípnul já. Já to nechci moc zdržovat. Má laser. Kafo všichni zdrháj. No tak to je. Má nějaký laser? Ne, jaký ten laser? Ok, ale má to takto pěkně udělaný ten kulat. To je docela účinný. Oh. To je naše gunshipa, nějaká kravina, jako one shot gun. Granáty, granáty. To je takový ten základní, to je takový ten basic. Hop, granát. Au. Au. Tak tohle to
ten basic combine soldier. Granáty, to nebudeme nějak moc to. Combine dureta. Jo, to má takhle. To má takhle tohle, a pak to má radar, že to vysuní radar. Jasně, to je. To je tak vtipná, tu je to. Krabstein. Oh, tak to ne, tak to ne, to mi neříkejte. Ten, taky takový ten stroj, takový ten tank. Oh, co to je další? Páček. Sorry. Tačku, je, může se podívat i sem. Ne. Páku, blba, sem zaleď. Mám tady nějaké písmeno. Co to sakra? Jsem právě objevil jakousi země easter egg. Za tím ptáčkem, já potřebuji nahoru. Leď, můj příteli. Tak. Sorry, Freeman. Já jsem měl dog, psa, máme tady psa. To má jako ve FNAFku. Potřebuji nějakou... To. O? Ono má nějakou tu gravity? Jo, on má tu gravity nějakou, tak to je... Fast head crab. No, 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 no. To je taková ta, ta. Já tady jsem ten zombie. Jo, a Erik je mi zase ta hlava. Pak jsme teda ten basic fire zombie. Já můžu i lézt, takhle krásně, když držíme pravý, tak můžeme lézt. Au. No dobrý. Ale jako teda moc to není. Stremu dám. Fát zombie torso. Není. Tak jako docela je to pěkně udělaný, akorát teda to za zombíka trošku lepší, jo? OK. Female citizen, a teď se dostáváme k těm idiotům. To je občan. Opál, ok, to jméno jsem pala, to nemá nic, female rebel. Tohle. Oh, to má plazmu v tohleto. Oh, to je dobře. Refugee. Jenom jsem opál. Headcrab. To už je tenhle ten headcrab. Já se takhle ty všechny lidi myslím, jak moc zajímavý. Prostě jenom. To je headcrab. Jo, to je headcrab nějaký. Prostě headcrab. Hunter chopper. O, oh, vrtulník, konečně se dostáváme k něčemu pořádný. O, bombičky! O, to je takový vrtulníček malý, já to nechci moc, když já to se potom všechno vyzkoušíte s námi, já to jenom ukážu, jak to udělám, co z toho... Tyrosaurus. Ne, já umírám. Ne, počkat, jo, on je, to je vodní dinosaurus. Ale docela silný, jako i ichthyosaurus, on to je vodní. Tak pak jsou tady další občanové, že jo? Občaní, ne? A taky, na taky na to mám.
Braňte se, parchant. Ne, jako se braňte dobře. Ne. Můžete. Zapte je menheky. Do nich má armádo. Přede mnou se neschováte. Zákon je všude. Když se sundu, tak půjde po mně, že jo? Jasně, že jo? Máme problém. Jasně. Kamina! OK. Můžu jde po mně, ale. Ne, jasně. Au! Jak se vás tohle natáčet? Já mám, můžu se mi jednoduché řešení. Bug belt. Tady teďka to zničíme to všecko. Kde se to furt bere? Takový nálety ze všech stran. Něco, hej, kde se to furt bere? To byl doufám poslední. Ne. Ne, kde se to furt bere? Ne, ale to fakt není normální. Ne, fakt, kde se to furt spawnuje? Ne. Ale no tak. Já jsem to vzpomněl. Ne, tady je další. Ne, tady je další. My se ubránili. Ne. Tak. Ale teď už žádný nepřijde. Tak. Děklid. Okay. Ne, pardon. Kde se to furt spawnuje? OK, takže jdeme na další morpa. To je Mordasai. Oh no. Hey.
ten jmenuje Piggeon. Holub? Vrrr, z holuba. Jdeme si někam udělám, někomu podíváme, někomu se vyděláme na hlavu, ne, dobře. Poison headcrab. OK. Několikrát jsem jumpnul. A... au. OK. Fyzik. Ne, já jsem chtěl. Pojď. Já můžeme být tenhle ten idiot. Můžeme být poison zone. Kovo může házet. OK. Tohle. OK, takže. Rolling. OK. Podělal. To zní jak nějaká pixelová střetka. Au! Mario! Au! Tam Super Mario! Au! Mario dokončil svou misi. Další hru. Jo, racek, ok, stalker. Co to? Ok, nejdry. Strajdy. Ne, dolů. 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 Ne. A. A. Ok. Jak se udělá ty parhanty? Jenom tripona. Takový tripon. Tady to je jak tripon. To je žádný. Jo, já koukám, že to za to bylo na motivy z války světu, to za to. Takový tripon. OK. Hacker. OK. To je vše. OK. Infiltrátor. OK. Monk. Chceme nějakou, já jsem tu Annabelle, OK. Nechápu, když je toho. Co? Co to je za zbraň? Počkat. OK, tam má nějakou kuzenou puštičku. Vortiglance. Nějaký další věc. Zombie, zorusel, jestli to jsme viděli. Pak tady máme Farmor Pig. OK. OK. Miminko. Baby Guardian. Ball of Steel. Místě železa. Pojď. Obe fajty. Tadadada. Ne. O, vláček. Ne, co to je? Ne. Co má goni? Nějaký vrt. Kaktus! Ne. Kaktus! Co můžu dělat? Nic. OK. Vyšťátko točí, se točí. A přece se točí. Třeba to by mohli dát jako bose. V nějaký hry. Takový boss. OK. Cashew. Ouch.
Co to vrhá? OK. Bombičky. A to jsou. A co má zášť? Asi nic. Čop! OK, další boss. Smakuvám. Ježíš, to je horší než boss, tohle to je... OK. Zde jsme to byli, jo. Crate. OK, ved na nic. Dingus. Whenever you hold a gun, you hold its own gun. And it's always supposed to have the gun you're holding. No. OK. George? Wow. Dudy. Co to je? Dorf. Okay. Dr. Hex. Hex! Hex! Co to je? Takový mouchy. Ne, počkej, stoj. Víte, co si zač. Vary, to je jenom nějaký kýbl. OK, Dr. Hex, tak uvidím, jak je silný. Ne, to je tady s těma kýblema. Oh, Dragon Agent. To taky může mít. O, tak tohle to by... Tak tohle to by mohl být boss, jak vyšitej. Tak jenom prostě přijde. Dragon Age, to je nejlepší boss. Tak vás hodí úplně všechno sami. Nevím, já se zmi ta během 5 sekund, ani bys měl. Error. Dělá to něco vůbec? Pardon me. Ne? OK. Face punch. Ne. OK, dál. Žiraf. Můžeš něco dělat? Ne. Goover. OK. Hula hula. To mě baví. Ne! OK. To dělá hodně hodně. Nevím, jak to stančí. Já si nic. Hula, hula, de. Dr. Freeman. Hula, hula, de. Sorry, doc. Ne. O. Děláš něco? Bokra, Lab Gamer, tak pojď. O co? Co? Co se sem zakop? Lampa. Lampa hodila držku. Co teď? A neutočí na mě zombíci. Takový maskování. Lampa, je bílé. Maskování. Lackstack. Jo, to je Ichthyosaurus, akorát v tom rozdílu, že můžu. Mil. Co to je? Boss. Skáčte se s tím svořitelem. Okay, tak můžeme nedělat. Porokít? No! No! O, další boss. Tentokrát vrtulka. Tak pojďte, parchantí. Mě chcípnout. Ne, počkat, to není fér. Ne. OK. Pubscrap.
pistol more. A pistol more. What the f- Okay, to je Co? Cože? Je raketa. RPGčko. No ne, to je boss. Abychom na ní poslali ty toho bosse, ne? Jak se to znamená? Tak pojď, setkáte se s ní složitou. Ale no tak. Kdy vidějí to? Ok, tak tenhle ten, ale jako motorovka si myslím, že by to bylo dobrý. Ne? Roky. Okej, okay, stop. Skeeter. The fuck? Super raky. Oh. Vybuchlo celé nebe, okej. Okay. Traffic core. Kužáka! Prvním zůsob zombies. Turbína. Oh, že by další boss? Okej, okay, takže... jakož mi kvůli tomu debilnímu skeeteru spadla hra. Tak skýte přeskočíme. Turbo beer. Nechápu. Tak tohle je boss. Tady je ten se, že nic se z toho nevyrovná. Ten pár dostala ty parchantí a tenhle ten se s ním úplně. Je před ním zdrhaj. Jen ten lol, jak tam letí. Ten lol je tam. A máme tu kolečko. Tak nikoho nabereme, ne? Hele, nevím, jestli... Pojď. Mhm, OK. A ještě tady jsou nějaký Jake, to nevím, co je. Give us Jake. What? Okay. Jake is a cool guy. What the f? Jake is best. That's not it. We love Jake. All her Jake. A ty jenom mlátí a to já pravím. To. Vytvořil jsem monstrum. Čím bych se rozloučil? Takže se tímto s vámi loučí, můžete zanechat like, odběr se zvonečkem nebo přijít komentář. Tímto se s vámi náš pan Meloun loučí. Tak a já taky samozřejmě, takže naschle.